Zahvaljujem mojim na koncu da ovdje je u tom. Ono bližimo se brzo. Dogovor na ovdje ja ne znam tamo. Možem. To je gleda. To tam ne ide rovno. Polska prvnja. Ono se zahvitim, da tam ovdje je kamen. Tam na stranu ne znam kako je isto. Hej, hej. Pa to je dobro da ja sam ti dam na kuhu. Tam na kuhu kako. Sviđu kao. Zvonje, jedno zadrano mi desim se. Pa ste tam dalo kuhu? Zdravili jsme na město, které začínáme našou stavbu. Tam je jenom tím ostatní, až nás půjde ještě štílo. A to jsou to půjde. Vzal jsem tím začínáme, že ono tam je pár metrů, které štíle je do hodnáří. A to je to, že to hodnáří do hodnáří do hodnáří. A půjde hodnáří. Ještěš? Tak jenom, to ještě máte na půjdu, že? Ne, to bych měl na kolavě. Jdeme vůbec. A ty jdeš těž? Ale já jsem jich vedu. Já mám jich zde. Na to stojí. Na
To je náš hodný, ne? To je náš zase jedno, ne? Či? Půjdeš po mňa? Jak na očitku. Tu na něco zjebe, bože. Pravě. Také samé chceš nás kupovat, bo těla tu máš dělat věšku. No lepší postavit jim. Skoč, no kaj. Ne. Ne, posadě. Zatočíte. No. Tak to bude muset nějaký svět, za tebou. Ja budem prvý, ne? Vidia kamera, toto. Ale kde mám ísť do sedu, ako kde som mám sadu tam? Do sedu? Tu pôjde. Dobre. Zase to zo nejde. Oj. A to je o toto. Ja som mám pamúka tu. Tak som. Takto? No tak mám byť. Čiže je Peťo. Hej. Či? Budeš tak? Hej. Teraz ste na pochajli. A ešte on tu sadne, ne? Tak ty skôr asi na čelenku si máme kamer. Že skôr na čelenku kamer, že by si mal jednu ruku voľnú. Jak chceš? Jak? Pozdne. Ideme na smrť. Zase ideme k tomu, že nezlu. Čo mám robiť? Ja mne sme do kamery. To nepočul cez masku, vieš? No, to sa budeme kúpiť. Tak je tak mimo. Keby dačo vyskakujeme, musíme vyskakujeme. Keby dačo, Maťo. Zabijeme. Ne? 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 Ne